Dobrý den, já vás vítám na mé přednášce o přechodu systému Threads Autotools na CMake. Na úvod, jako, o čem budu vlastně mluvit. Na začátku vám řeknu, co je to systém Threads, kdyby to náhodou někdo nevěděl. Pak v krátkosti něco o build systémech, jak funguje zhruba Autotools a CMake. Spíš z uživatelského pohledu, nebudu vám ukazovat tady všechny konfiguráky, protože by se mi to nevyšlo na slajdy. Pak vám řeknu něco o tom, proč nepsat makefile ručně. A na závěr něco o detekci závislosti na Linuxu, která podle aspoň mého názoru nefunguje úplně ideálně. No a pak, proč jsme to vlastně dělali a co nám to přinese. Takže Threads je systém pro registraci domén, je napsán v C++, v Pythonu, v Postgresu. Backend je převážně v C++, to je největší část kódu a já jsem C++ programátor, který dělá na backendu. Teď, co je to build systém? Vlastně máte problém, napíšete spoustu C++ kódu nebo C kódu a teď z toho potřebujete vytvořit ty binárky nebo nějaké knihovny. Takže je to docela taková oblast, do které se většina programátorů moc nehrne. Je to taková nepříjemná část, jo? Ale já jsem se rozhodl, že do toho půjdu, že se do toho pustím a že to celý překopu. A v podstatě máte problém nejenom, že potřebujete skompilovat, potřebujete vyrobit object file, potřebujete vyrobit knihovny, ale potřebujete i detekovat závislosti. A protože žádný program, nebo velice málo programů je postaveno na zelené louce, většinou máte tu nezávislosti a je to obrovský problém. Součástí jakoby toho konfiguráku je i instalace od instalace, je tam výroba tarbolu pro balíčkování. Teď jak funguje Autotools? Jsou dva build systémy, Autotools a CMake. Existuje jich víc, ale v C++ světě tyhle dva build systémy jsou de facto standard. Kdybyste se podívali na internetu třeba na graf, jak se používají, tak byste zjistili, že Autotools už se v posledních letech používá stále míň a míň a CMake se používá víc a víc. Takže mnoha důvodů, ještě o tom budu mluvit, proč jsme přešli, je protože chceme jako jít trochu s dobou a chceme trošku snižovat technický dluh a chceme být kompatibilní se zbytkem světa. Jak funguje Autotools? V podstatě vy jako programátor napíšete dva soubory, configure AC a makefile AM. Configure AC obsahuje v podstatě spoustu maker, které jsou napsány v preprocesoru v M4, což je hodně obstarožní věc. A pak máte makefile AM, což je v podstatě šablona pro makefile, který vznikne, který je pak produktem konfigurace. V podstatě funguje to tak, není to jenom automake a autoconf. Je tam několik dalších, jako autoheader, AC local, ale o tom mluvit nebudu. Je tam několik nástrojů a vy v podstatě napíšete ty makra v M4 preprocesor do configure AC a makefile a pak spustíte autoreconf. A on vám vygeneruje configure, což je v podstatě shell script, a makefile in, což je šablona pro makefile. A má to fungovat tak, nebo podstata je ta, že na serveru, kde se buildí, tak v podstatě nepotřebujete už mít Autotools vůbec nainstalován. Stačí vám ten shell script, ten configure, který spustíte a on podle makefile.in vám vytvoří makefile, detekuje všechny závislosti, vyplní, co je potřeba, vyplní vám konfiguraci a pak už můžete zavolat make. Já tady mám takový příklad a první věc, která
byla tak trochu divná, aspoň u Freda, je, že my jsme v podstatě Autotools nepoužívali úplně správným způsobem. Autorecon se volal v podstatě při buildu, což v podstatě je špatně a následkem čehož jsme museli mít Autotools a všechny tyhle nástroje nainstalovány i na build serveru. Jo? Zavoláte to takhle, takhle ještě pořád jde Fred vybuildit nebo i nějaké další projekty, které máme pomocí Autotools. Zavoláte Autoreconf, ten vám vytvoří configure script a předvyplní vám šablonu pro makefile. Vytvoříte build adresář, přepnete se do něho a skonfigurujete. Pak můžete zavolat make a discheck. Jak funguje CMake? CMake oproti tomu je jenom jeden soubor, nebo můžete jich mít teoreticky víc, fungují tam inkludy, ale stačí jeden soubor CMake list txt. Ten rozdíl je hlavně v tom, že tak, jak se používá Autotools, tak vlastně nepotřebujete nic, jenom shell. Zatímco u CMakeu CMake musí být přítomen i při buildu. A další rozdíl je, že můžete generovat nejen makefily, ale i něco jiného. CMake umí generovat Ninja, což je nějaký build systém od Google, který v podstatě jsou to takové makefily light. Má to být alternativa k makefilům, který vám umožňuje buildit o něco rychleji. Ta syntaxe těch Ninja fileů je trošku jednodušší. Samozřejmě můžete ze CMakeu generovat i Xcode projekty nebo Visual Studio projekty, ale to se nás moc netýká. Ale to, že můžeme generovat nejenom makefily, ale i Ninja je rozhodně plus. Trošku to zrychluje build. Jinak CMake není založena M4 pro procesoru, ale je to nějaký vlastní jazyk, který upřímně řečeno není moc hezký. Obsahuje funkce a makra a proměnné a co mě na něm vadí nejvíc je, že v podstatě všechno je string, i pole je string. Je to string, kde jsou jednotlivé položky oddělené středníkem, což, ale bohužel nic lepšího neexistuje, nic jiného neznám. Tady je způsob, jak vybuildit Freda pomocí CMakeu. Jsou tady dva způsoby. V prvním sloupečku mám, jak vyrobit makefily a jak buildit pomocí Makeu. Druhý způsob je Ninja. Funguje to úplně stejně. Tak, proč nepsat makefily ručně? No za prvé je to nepřenositelné. Ta syntaxe existuje nejenom jeden make, existuje že BSD make, GNU make a existuje jich několik a mají různá rozšíření, které nejsou úplně kompatibilní mezi sebou. Pak musíte si v podstatě, když píšete makefile ručně, tak si řešit manuálně detekci všech závislostí a není to úplně hezká věc. Je to zbytečně mnoho práce a když použijete nějaký build systém jako CMake Autotools, tak spoustu věcí řeší za vás. Jo, a to je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Něco z toho jsem řekl předtím. Tak teď se dostáváme k trošku zajímavější věci a to je, jak funguje detekce závislosti na Linuxu. Úplně nejlepší způsob, který existuje, je, jmenuje se to PKG config. V podstatě maintainer, který maintainuje nějakou knihovnu, tak napíše nějaký soubor z metadaty v textovém formátu .pc a ten obsahuje nějaká metadata o knihovně, třeba s jakými flagy se má kompilovat program, který tu knihovnu používá, jaké jsou flagy pro linker, kde se nalézají hlavičkové soubory, ve kterém adresáři a tak podobně. Je tam třeba i uložena jako verze knihovny, takže když chcete třeba záviset na nějaké minimální, třeba na verzi alespoň 3, tak si můžete říct, že chcete 3 nebo novější. Ten PKG config se dá zavolat i z command liney, ale samozřejmě Autotools i CMake
mají na to nějaká makra, které umožňují tohle zavolat a tyhle informace dostat do nějaké proměny, abyste to pak dál mohli používat. Bohužel ne všechny knihovny, co se distribuují v Linuxu, používají ty PC file, PKG config. Třeba typická věc v C++ Boost nepoužívá PKG config, takže bohužel jak AutoTools, tak CMake mají přibalená nějaká makra, které naštěstí umožňují tohle řešit. A pak závisíte, pak v podstatě voláte ze CMake nebo z AutoTools nejenom PKG config, ale musíte používat i ty extra makra pro boost. Další věc, další problém je, že třeba když buildíte Apache moduly, tak ty také nemají PC file u sebe, aspoň na distribucích, o které nám jde, třeba Ubuntu, nebo CentOS, nebo Fedora. A způsob, jak se buildí Apache moduly, když máte ten modul malý a máte třeba jeden soubor a nějaký header, tak je to vcelku jednoduché. Existuje tool, který je přibalený k Apache, nebo aspoň nějakým devel balíčkům. Ten tool se jmenuje APXS a ten umožňuje, když mu předhodíte ty zdrojáky, tak vám umožňuje vybuildit modul rovnou. Zavolá sám překladač se správnými flagy. Je to v podstatě takový mini build systém, který je určen k buildění Apacheích modulů. Ale bohužel my máme několik problémů, protože některé, aspoň dva naše Apache moduly jsou trošku větší a obsahují spoustu těch zdrojáků a obsahují i závislosti, třeba tři další nějaké knihovny. A je docela těžké to tomu APXS toolu vysvětlit. Takže v podstatě, když jsem to přepisoval, tak jsem se rozhodl, že APXS vynechám, nebo ne úplně vynechám, ale že nebudu používat pro vlastní build, ale že ho budu používat jenom proto, abych zjistil flagy v podstatě konfiguraci Apache a s jakými flagy mám buildit, vůči jakým knihovnám mám linkovat. A že to je to jediné, k čemu to budu používat, a že i ty Apache moduly budu buildit pomocí CMake-u. Protože v podstatě Apache modul to je sdílená knihovna, nic víc, nic míň. Jo. To je asi to, co jsem chtěl říct ke knihovnám. Teď samozřejmě ten problém je mnohem širší. Vy nechcete detekovat jenom knihovny, ale chcete třeba detekovat konkrétní hlavičky nebo konkrétní funkce. To je problém hlavně, pokud ta knihovna, kterou používáte, nemá ten PC file. A takže mimo jiné je těžší detekovat třeba verzi. Takže se rozhodnete, že budete detekovat konkrétní hlavičkový soubor, který tam musí být, nebo konkrétní funkce. To hlavičky jsou dva způsoby. Ten jednodušší a rychlejší je, že prostě zkontrolujete, že tam nějaký ten soubor je, že něco blabla.h existuje a tím to hasne. Ale samozřejmě to vám negarantuje, že ten hlavičkový soubor můžete použít a že se program zbuildí. A je docela problém, když skonfigurujete Freda, jo, a pak ho buildíte půl hodiny, třeba na nějakém slabším stroji, a teprve pak vám vyletí nějaká chyba, že se něco neskompilovalo. Ideálně to chcete, že jo, v době konfigurace detekovat. Takže u některých věcí se dělalo to tak AutoTools a umí to samozřejmě i CMake, obsahuje makra, kterým přehodíte tomu makru hlavičkový soubor, a on vytvoří miniaturní program, který se skompiluje a tím pádem ověří, že ta hlavička je i použitelná. Funkce v podstatě neexistuje nějaký rozumný způsob, jak je jinak detekovat. Jako dovedu si nějaký způsob jako představit, ale nevidím ho jako použitelný, takže v podstatě tohle je jediná možnost. Samozřejmě jsou i nějaké speciální případy, třeba používali jsme knihovnu, která neměla ani ten PC file a v podstatě verze se detekovala, takže tam bylo nějaké makro, jo? Takže jsme potom to vyřešili tak, že jsme si napsali menší program v C++, který v době kompilace porovnal stringy a nepřeložil se, pokud ta verze neseděla. Jo? Není to úplně hezký.
ale někdy vám prostě nic nezbývá, když ten PC file nemáte a potřebujete to detekovat. Teď mám něco o tom, co nám přechod na CMake přinese. V podstatě největší výhodu, kterou vidíme, podpora kompilační databáze. My teda používáme jako produkční překladač GCC, ale samozřejmě jeho velký konkurent CLang obsahuje tooly, které jsou hodně užitečné, například Clang Tidy pro refactoring. Jo. A všechny tyhle tooly, Clang Format, vyžadují takzvanou kompilační databázi, což není nic jiného než JSON soubor, který obsahuje všechny zdrojáky a ve kterých adresářích jsou a s jakými flagy se kompilují. Takže CMake umí už v době konfigurace tu kompilační databázi vytvořit, což je rozhodně užitečné. Protože já jsem Clang Tidy používal už předtím pro přechod z C++ 0.3 na C++ 14 a kompilační databáze jsem si musel vytvářet strašně složitě. Ono na to existuje, na GitHubu je to nějaký tool, který se jmenuje BEAR, což je zkrátka z Build Ear a v podstatě je to strašný hack. Je to nějaká knihovna, kterou preloadnete do Makeu a ona vám do nějakých dočasných souborů vypisuje command lineu, jak Make volá překladač a pak je tam nějaký Python script, který nějakou heuristikou z toho dělá ten JSON. Jo? Ale hlavní nevýhoda tohodle je, že musíte vždycky, když chcete ten JSON file dostat, tak musíte znovu přeložit. Musíte udělat kompletní překlad, což není moc hezké. Tak CMake umožňuje tuhle kompilační databázi získat přímo konfiguraci, takže ji máte za 5 sekund, místo abyste čekali třeba 4 minuty na build serveru. Další důvod je to určitě snížení technického dluhu. Ty autotools fajly byly napsány někdy před 12 lety a od té doby se do nich přidávaly věci a byla tam spousta věcí, které tam už dávno by neměly. A my jsme se v podstatě rozhodovali, buď zrefaktorujeme a upravíme ty autotools fajly, anebo prostě napíšeme to znovu v CMake, takže jsme se rozhodli, že to napíšeme znovu v CMake a s tím rozhodně snížíme technický dluh. Další věc je optimalizace procesu vytváření knihové na binárek. Představa byla taková, že když z toho vyházíme všechny věci, které tam nepatří, že to bude o něco rychlejší. O něco rychlejší to je ne o moc. Další možnost používání Ninja místo Make, to už jsem zmiňoval. Pak samozřejmě to jsou všechno plusy, co jsem teď jmenoval, ale jsou i mínusy. Například CMake nepodporuje uninstall dist a dist check targety. Uninstall to je asi každému jasně, co dělá Make uninstall. Dist vytváří distribuční tarball. No, když vytváříte balíčky pro distribuce jako Fedora nebo Ubuntu, tak máte nějaký spec file nebo control file a jedna z věcí, kterou tam uvádíte, je tarball. A ten tarball ze zdrojáky, na které se pak aplikují patche. A ten tarball se vytváří pomocí distargetu. A to tools to umí sám od sebe, CMake to bohužel nepodporuje, takže to je něco, co jsem tam musel dodělat manuálně. Podobně discheck. Discheck je v podstatě, vám nejenom ten tarball vytvoří, ale i vám ho zkontroluje, že obsahuje to, co má. V podstatě udělá ten tarball, pak ho rozbalí do zvláštního adresáře, zkonfiguruje, vybuildí, vyzkouší, jestli funguje instalace, jestli funguje uninstalace. Test suite může pouštět, nemůže pouštět, defaultně myslím nepouští. Jo, takže to jsou věci, které jsem musel udělat do CMake extra. Z autotools by to bylo jednodušší. No a samozřejmě byla nutná úprava balíčkování. Momentálně to máme tak, že naše RPMka, takže balíčky Freda, pro Fedoru a CentOS, ty už se dělají pomocí CMake,
ale Debian se ještě dělá pomocí Autotools. Celý ten přechod je koncipován tak, že my v podstatě můžeme používat po nějakou dobu oba dva build systémy současně. Můžete si vybrat, jestli chcete zbuildit Freda s Autotools, nebo můžete zbuildit se CMakem a obojí funguje. Ale samozřejmě má to tu nevýhodu, že když to měníme, tak musíme měnit obojí, což není určitě dobře a časem bychom chtěli Autotools úplně zrušit, až se nám podaří zmigrovat i Debianí balíčky, aby buildili Freda se CMakem, tak Autotools dropnem. Aspoň to je plán. No, teď mám pár nějakých bonus slideů, jestli to bude mít nějakou vliv na rychlost. Tady bych možná zmínil, že samozřejmě build systém zas takový vliv na rychlost nemá. Jo? V C++ světě jsou, aspoň z mého pohledu nebo z mé zkušenosti, jsou dva důvody, proč C++ build trvá tak dlouho. Jeden velký důvod jsou header filey. Protože když si to představíte, jak probíhá build, tak prostě kompilujete zdroják po zdrojáku. Každá invokace je prostě separátní call. A když inkludujete nějaké header filey, tak jich můžete inkludovat fakt strašně moc, třeba stovku. No, a přejdete na jiný zdroják a znovu to všechno musíte inkludovat, znovu musíte parsovat, nebo aspoň překladač to musí dělat. A tahle redundantní práce se děje třeba tisíckrát znovu a znovu a úplně zbytečně. Samozřejmě až v C++ jednou budou moduly, tak tohle odpadne. Zatím existuje takový hack, kterýmu se říká precompiled headery nebo předkompilované headery, a to v podstatě funguje tak, že si vyrobíte jeden velký header, který inkluduje všechny headery, o které se staráte, které chcete předkompilovat, a řeknete o tom překladači separátně. A ten pak všechny ty headery naparsuje jednou, na disk vyblije nějakou v binární podobě abstract syntax tree, a tím pádem, když nějaký ten header někde používáte, tak už se nemusí načítat znovu. Ale je to strašný hack a my to rozhodně nepoužíváme. A další důvod je samozřejmě linkovací fáze. Když máte hodně stringů, tak linker porovnává neustále stringy do kolečka, takže to samozřejmě taky zabírá čas. No, a s tímhle jsme jako tímhle rozhodně nic nevyřešili, ale nějaký vliv na rychlost to má. A se nám to přinese třeba doba konfigurace. Tak jak jsme používali Autotools předtím, tak konfigurace trvala 35 sekund. Když jsme volali jenom configure, tak 27. Že? Se CMakem, když vyrábíme makefily, tak to zabere 6 sekund. Když vyrábíme Ninja, 5 sekund. Tyhle časy jsou nějaké náhodné časy, které jsem vzal, ale zhruba to sedí, když to zavoláte několikrát. Třeba tenhle příklad je z našeho build serveru, jo? Takže na našem build serveru, který má 48 jader, tak konfigurace trvá 1/7. No, pak čas buildu, ten se zrychlí o pár sekund. Jo? Samozřejmě tady vidíte, že Ninja je ještě o něco rychlejší než Make. No, a to je zhruba to, co jsem chtěl říct, takže jestli máte někdo nějaké dotazy, tak teď by byla hodná příležitost. Já mám takový jeden... Pan Šimerda. Pavel Šimerda, ano, děkuju. Zvažovali jste Meson, což je teďka docela jako získávající na oblibě build systém alternativní k těm dvěma. Meson? Něco jsem o tom slyšel, to je v Pythonu? Je to v Pythonu, což chápu, že odrazuje na první pohled. Jako nezvažovali, protože v té době já jsem v podstatě neznal. Jo? Já jsem se o něm dozvěděl, já jsem byl letos na CPPconu a tam o tom byla docela hezká přednáška, která vysvětlila, jak je to všechno úžasný, ale realita je, že jsem ještě nepochopil, jak tam funguje detekce závislostí. Možná jestli s tím někdo má větší zkušenost, tak si rád nechám poradit, ale Meson jsme nezvažovali, protože neznám moc projektu, který by ho používali. Jo. To je další důvod. Jo. Já vím, že teď možná zrůstá jeho popularita, ale
Kdo ho používá? No, já jsem zaregistroval, že to zavádí moji bývalí kolegové na network manageru. Ještě se jim nepodařilo úplně přejít teda s Autotools, který se chtějí taky zbavit, ostatně jako všichni. A doplním jedním malým dotazem v rámci CMakeu, co C-cache? C-cache. Na zrychlení buildu. A co ze C-cache? Já vím, že to soubor, který tam vznikne a cacheuje něco, nastavení, že jo, konfigurace, ale... C-cache mi cacheuje zbuildovaný jednotlivý moduly. To znamená, jestliže nedošlo k modifikaci zdrojáku... Jo, to je jiná C-cache, jo. Tak já jsem schopný i celý čistý build vlastně udělat za pomocí tady těch cacheovaných... Tak jak jsem ty CMakey napsal, tak C-cache používá, pokud je na instalovaném systému. Takže pokud máte C-cache systému, tak ten CMake ho automaticky použije. To používáme. V tom případě se ještě zeptám, protože vlastně C-cache mi je schopná zabránit tomu, abych vůbec kompiloval cokoliv, kde nedošlo k žádným změnám. A já chápu, že tam dochází ještě k dalším voláním než jenom kompilátor. Jak se to pozná potom na té rychlosti? Že linker se volá dál, že o další věci se volají dál. Na rychlosti, já vám teď neřeknu z hlavy, jako časy samozřejmě, linkovací fáze je hodně dlouhá, takže to nebude jako okamžitě. Takže ale to není zázrak. Není to zázrak, ale pomůže to hodně. No. Ale realita je, že když vyrábíte balíčky, tak stejně nic nakešováno nemáte, jo? Takže je to spíš pomoc, když si to buildíte lokálně jako vývojář. Na to je to dobrý, já rozhodně doporučuji a jestli to místo 4 minut bude trvat minutu, ale je to jen můj odhad. Dobře, děkuji za všechny odpovědi. Jo, díky.